Zdar pozemšťani, tady je Jerin, já vás vítám u dalšího dílu ze hry Carrion. A dneska budeme asi zase zabíjet lidi a žrát je totálně. Ale možná, že si chvilku zahrajem za nějaký lidi a uvidíme, proč je vlastně žerem. Kde nás našli. Oh, hele, počkat, tady ještě. Jestli se sem... Co to tady je? Co to tady je? To jsme tady ale přece neudělali my, ne? Nebo mi to teda nepřijde úplně povědomí. Tyjo, třeba se časem budu moc probourat i sem, to by bylo docela fajn. Tak co to tady hlavně jako vyráběli, tyjo? Ta armáda vždycky peší. Počkat, tady to vypadá docela... Počkat, tu? Co? Co? OK, tak jsem... Tady s tím nemůžeme hejbat. Ne, tady s tím nemůžeme hejbat. Co tady? Ty bláho, teď jsem zase úplně někde... Počkat, tady už jsme byli. Jo, počkat, tady jsme byli. Nebo ne, nebyli. No, vypadalo to tam dost nějak povědomně, ale... Jo, počkat, tady jsme byli vlastně, jo. Tady to nešlo nějak jako rozbít. Jo, tadyhle jsme takhle prolezli, takže my chceme jít sem. Tadyhle nechcem, protože tam to stejně nejde prolíst a... Jo, tak my chceme tady s tím... My chceme tady s tím pohnout. Jo, to nám vlastně nešlo. Jo, tak to je dobrý. Jo, a tadyhle se rozšíříme, tady je ta díra zase další, tak to je super. OK. Super, takže jsme se prorvali někam úplně jinam. To je dobrý. Tadyhle to zase nerozbijeme, to je prostě prknout. Prkno nás prostě zastaví totálně. Jo, chcípni. Jo, tebe sežerám. Ubrali mi docela dost lifeů, tak teďka je prostě tady. Sežeru to dále. Hezký. Už jsem takový tři koule vlastně. Docela. A já jsem mohl tadyhle vlíst nad tím. Aha, tady si nepomůžu. Tak to mě nemuselo tam tolikrát trefit. No nic, nevadí. Já doufám, že nechci. Tak. Tadyhle tím se nedostaneme, tadyhle tím taky ne. Abych si... Jo. Takže... Počkej, tohle to vyrve. Tebe sežerem. Tak, super. A teďka... Ježišmarkote, sorry. Sorry, že jsem vám ublížil a já jsem fakt hladovej. Vy jste mě drželi v té nádobě tak hrozně dlouho. Au, jak to? Tyjo, za chvíli chcípnu akorát. Prčic. Já když je sežeru, tak mám zase life, no tak to je pohoda. Ježíš, já už jsem fakt ale velký svinstvo teďka teda. To teda musím uznat, že to je teda fakt... To je teda fakt nechuťárna už tohle, co se ze mě stalo. Mňam. A tamhle ty nestřílej, tak to je easy. Mňam. To se mi líbí, jak můžu střílet tady tu pavučinu, to je dobrý. Tak. Zase někam dál. Mohl bych si zjistit, kde jsou nějaký... Jo, tadyhle. Jo, jsou tam nějaký dva. Takže k ním se pod... Ještěře, vždycky... Přitom to vypadá chlapy vždycky, tyjo, ty co mají tu zbraň. Tak, tady to má ještě nějakou... něco, hele.
Jo, docela se v tom ztrácím, jak se to... Oh, tak tohle to je nějaký už super voják, to bych se měl asi bát. A tady nikdo není prostě. A tady aspoň takhle, jo, tady jsou nějaký vozejky. Tadyhle s tímhle nic? Jo, počkám, můžu to... Oh. Oh shit. Oh, shit. Oni mají štíty, oni mají štíty. Proč mají štíty? Aha, tak musím počkat a sejmout. Au! A ne, jsem skoro mrtvej. Potřebuju se vrátit, abych byl zase velký. Sakra. Kde mám ten safe? Prčit. Ah. Někde to bylo. Tady někde. Ne? Takže někde jinde úplně? Sakra. Se ztratí. Co? Tak jo, ok, no tak budu ztracený zase. Jo, super. Takže tadyhle. Super, tady jsem zase naplněný. To je dobrý. A budu se muset dostat přes ty vojáky nějak. Jak to teda netuším úplně, ale... A ona tady je ještě nějaká cesta doleva někde. Tadyhle. Tak se podíváme sem. Jo, aha, jo, tady se můžeme sejmout. No, tak to jsem měl udělat hnedka na začátku. A kdybych věděl, že tady je jenom tohleto, tak to by bylo docela... Aha. Tak dobrý. Takže tadyhle, tohle se nám teda... rozšiřuje, jasný. Takže my to tady všechno potřebujeme vymlátit teda. A potřebujeme hlavně... Tadyhle tímhletím se tam prostě nedostane. A potřebujeme zabít ty vojáky. S těma štítama, ale teda... Fakt teďka úplně... Ale možná, že se dá nějak voblíst třeba. Au, jednoho jsem skoro sežral. Tak jsem tuhej. Vy mě rozstřelili úplně na maděru, to je hrozný. Ok, ale aspoň tady mám docela blízko safe. Tak znova. Tak musíme teda jako opatrně na to. Jo. Up. Tak. Škoda, co je tady vpravo? Tady jsem se ještě nedošel. Jo, protože on je tady safe hnedka pod nima. Haha, jo, ještě jeden a je to naše. Tak to je paráda. Jo, jasný, tak tady jsem na to připravený, aby když chcípnu, aby... Já se bojím. Tady prolezem hezky, tak. Nádhera. A je po něm. Haha. Doufám teda. Ha. Moc mi nechutná teda, jak to, že mi nechutná? Já chci sežrat prostě. Dej si ho. Sežer ho. Ty, on je v tom, oni mi prostě nechutnají. Je tam na nich asi moc plastu, nebo nevím. Počkat, ale tady je nějaký problém. Jak se sakra dostaneme tady skrz tohle? Tadyhle nikde neprolezem asi, nejspíš. To vypadá, že ne. Ne, tady neprolezem. Tadyhle jsme vpravo byli, tady. Tady se teda můžeme sejmout, ne? Ale proč? A my nemůžeme vůbec projít tady tím? To by se mi docela hodilo teda. Tak tady někde? Nikde nic. Tady taky nevypadá, že by něco někde bylo. Tadyhle se nedostanu. Nevím. Co? Je někde něco?
ulice, okolo, nikde nic. Ach jo. Tak nevím, co jsem dělal špatně. Proč mi to ne... No, to je jedno. Tak stačilo tady to dát dolů, tak jsem někde... Jsem se nějak... No, to je jedno. Jsem se nějak seknul. No nic, zkusíme tohle rozbít teda. Rozbít, boom, bác. Haha, squeeze in. Počkat, squeeze in, kde my se... My to tady se... Tady to uložíme. A než se... Jo, super. A tadyhle se ještě můžem squeeznout, ale jo, tady nemůžem projít teď. Tak se squeezneme, tak. Máčknem se dovnitř. Damage when covers and wooden walls. Oh, super, tak to přesně chceme. Počkat, a můžeme ještě střílet ten... A my už ale... My už ale nestřílíme. Jo, protože jsme velký, jasný. No, ještě chceme hmotu. Chceme nabrat hmotu další prostě. Ne, to asi nenabereme. No nic. Takže Ečko, jo, tak Ečko to je fajn, to chceme. Teďka můžeme probourat velkým množstvím, ale tam, my tamhle ještě nechceme jít, protože... Vím, že tady byl nějaký místo s dřevěnou. Tak, bomba, super, ale tadyhle... Jo, tadyhle my se stejně nedostaneme, tak to je bomba teda. Takže nic, takže tohle je nám k ničemu. OK. Tadyhle... Jo, tady je to taky k ničemu. Ale OK, můžeme se probourat aspoň tady tu dřevěnou. Počkat, tamhle bychom mohli něco, zatopit. Něco tam zatopíme, bro. To by mohlo být... Oh, proč je to zase... To zase dole. Počkat, takže tadyhle jsme to probourali a tadyhle ještě... Počkat, já nemůžu naspátek, proč nemůžu naspátek? Ale no tak, tam bylo nějaký dřevo, jsem to chtěl zatopit. Prčit. Tak to se mi teda nelíbí, tam jsem chtěl. Tak, super, tak jsme se probourali někam jinam. Tak, už to tady není secure. Vůbec. Bumbác. Tak, se budu ještě divit. Oou, ňamka a máme spoustu držek. Tak, prolezem sem. Suprácky, tak tohle je hodně dobrý, Jestli vlezem sem, tady toho týpka sežel. Teďka si vlezem sem a bumbác. A tebe sežerem. OK, no tak tohle probourávání, to se mi líbí, to je fajn. Tak můžem probourat třeba... Hoho! Tak tohle, ne, to se mi nelíbí, ne, teď jsem jenom malej prdík. No, tak to ne, to se musíme vrátit, takhle nikoho nezabijem, jako malej cucák, tyjo. Počkat, squeeze, dovnitř. A vyhýlujeme se trošku teda. Tak, tadyhle někde. Tadyhle. Tak, safe. Super, takže tam můžeme jít povraždit znova, super. A je to docela nefér, oni mají prostě jeden life a mě když trošičku nastřílej, tak se tady můžu vyhýlovat a prostě sežrat znova. No nic, je to život prostě těžký. A musíme se s tím prostě naučit. Ňam, sorry. Vojáku, pojď nahoru, pojď sem. Proč tam stojíš? Pojď.
Mňam, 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 mňam. A už nemáš štít. A nemáš štít. Oho. A tady jsme takový jako pomalí. Ou, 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 ou. Ne, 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 ne. Pozor, ne to pozor. Au, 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 au. Ne, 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 ne. Ach jo. Tak to jsem fakt pokazil. Do prčic. Do prčic. A si musíme dávat pozor, prostě musíme si být jistý, že ho sežerem. Nějaká. Dobře jsme si na něm. Hala, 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 bum. A je tu, hej. Oh, není, není. Jak to, že žije? A už nežije, už nežije. Bum. Haha, a teď tě musíme sežrat, abys nám náhodou se nevzbudil zase. A nerozsekal nás totálně. Počkejte, tamhle jsou nějaký lidi. Mňam, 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 mňam. Brutální. Tak tohle to je hodně... Has not been breached. Random mining team urged to seek a refugee there. Jasný. No nevím, jestli vám to teda pomůže, děcka. Už jsem tady prorazil spoustu zábran. Kde pak to jsme? Military junkyard. Seals breach 50%. OK, tak jenom 50% zatím mám. Počkej, tady už jsem. Tady už jsem byl, ale tady máme nové věci, které mám můžem nějak asi prolíst, teda, bych typoval. Tady je to hodně nechutný, ale udělal jsem to já, tak to je pohoda. Bum. Aha, tak těmhle se asi neprobouráme, to asi bude, to bude v nějakým dalším tunění našim, až budeme větší mnohem zase. Tak, co pak tady máme, tadyhle, no počkej, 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 počkej. No dobrý, tak se upneme nejdřív sem, tady už jsem, já jsem to trošku zapomněl, co tady teda. Super, tak si můžeme savenout, když tak. Takže tadyhle žádný dřevo není. Tadyhle jsme to probourali docela, jo, takže jsem asi nemusím už chodit, to vypadá. Asi ne. Tak, co tady? Tady co? Jo, tady je dřevo, tady jsem ještě nebyl. Tak, super. Jo, a tady zase nám to bude... Vstup! Sem chcem. Tak, opatrně. Mňam, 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 no to je dobrůtka tohleto. Tak a teďka otázka. Jo, tadyhle můžeme projít, to je dobrý. Tadyhle to můžeme probovat, ale tam ještě nechcem, my chcem nejdřív sem. Aha. Takže teďka by bylo lepší, kdyby jsme byli malí. Aha, tak to nevím teda, jak teda úplně teďka udělat. Tak super, no. Takže teďka musím ztratit nějakou hmotu asi, nebo... No počkat, tady mi tady... Čeho mi to tady potřebujeme? To jsou nějaký dveře, jo. Hele, jo, tadyhle si můžeme blíz, tak to je paráda. Super, takže to můžeme sežrat všechny. Dobrůtka. A já bych se potřeba zmenšit teda. Jo, tak tadyhle jsme to už vymlátili. Počkat, ale já nemám. Jak já se odsaď dostanu? Jak já se odsaď sakra dostanu? Počkat, tadyhle nikde nic jako... Nemůžem.
tohle taky, co? Tady to prostě nerozbijem. A tady můžeme líst prostě jenom do kolečka, nebo cože? Tak to, oh, počkat. A, deposit biomass. Počkat, jo, to jsem. Jasný, my si to tady můžeme odložit, super, tak to jo, OK, tak to chápu, nevím, proč jsem si toho předtím nevšiml. Tadyhle srdcem tohle, to se nám přepne, super, tady zase si nabereme. Super. Jsme zase tlustý prase vyžraný. A jo, tady nic. A tady zle si můžeme vlíz krásně dovnitř, no, tak to je paráda. A tady zase můžeme krásně rozšířit. Tak to prostě probourá skrz tu. Skrz ten beton a všechno prostě. Tak. Jo, tadyhle tyhle ty potřebujeme. OK, budeme dělat jako, že neexistujeme. Oh, mě dostali teda. Oh, mňam, mňam, ne, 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 ach jo. Jak to, když jsem byl všude kolem mě, jak to, že jsem ho nesežral, sakra. Znova. Znova a lépe. Tak počkej, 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 takže tadyhle to probouráme. Tadyhle to probouráme. A teďka se žerem. Tebe můžeme taky trošičku pokousat. Super. Tadyhle potím můžeme něco udělat? Nebo k čemu to tady je? Jo, tadyhle si můžeme... K čemu je tady tohle dobré? Tady si můžeme... Jo, depozit, ale to mi nechcem. Jo, ono to bylo jako vymyšlené na to, že tady můžeme prohodit tím. Se tam můžeme jako procpat, když budeme menší asi. OK. Tak, teďka vylezeme kde teda? A máme Sears Breed 100%. Super, takže tohle máme hotový. Nejspíš teda. Super, takže můžeme líst někam dále. OK, no, já myslím, že to pro dnešní video stačilo. Doufám, že se vám video líbilo, že dáte like, odběr nebo koment. A že se uvidíme u dalšího videa. Tak zatím čus.